Ahoj, tady Honza Laštůvka. Čau tě, já jsem Brian Pindroch. Kluci, mám na vás pár otázek ohledně rukavic BU1. Takže první otázka se nabízí, proč tahle značka, od kdy v ní chytáte a proč teda? Tak já od ní chytám, jak jsem se vrátil do Česka. Měl jsem vyzkoušených hodně pár rukavic samých lepších značek, ale prostě objednal jsem si BU1. Zkusil jsem je a už jsem prostě u nich zůstal, protože mě přesvědčili svojí kvalitou a i tím, jak dlouho vydrží, a jsem s nima maximálně spokojený. Braňo, co ty? Tak já jsem od začátku mal jinou značku rukavic, ale po nějakom jednom tréninku na vyskúšanie, čo jsem dostal rukavice, tak jsem se pro nich rozhodol, lebo hneď rozhodol ich design, ich kvalita, samozřejmě i lepiace vlastnosti a to určitě rozhodlo. Kolik párů rukavic máte? Tak nemáme to nějak ohraničené, ale zase na druhou stranu nejsme nějací vybíraví, že potřebujeme na každý týden nové. Já myslím, že za tu sezonu spotřebujeme asi 10-15 párů. No. Odvíjí se to taky od toho, jak se nám daří, jestli dostáváme hodně gólů nebo ne. No, lebo tuto Janko je poverčivý, takže při každém obdržanom alebo nevím, či prehranom zápase musím měnit rukavice. Tuto sezónu už menil dost. Bohužel. Ta otázka se nabízí teda, už jsi zmínil rituál Laštyho a ty, Braňo, máš nějaký rituál s rukavicema? S rukavicami nemám žádný rituál, ale mám rituály, ale ty radši nebudem hovorit, lebo si budou lidé myslet, že jsem blázen. Máte i možnost si sami navrhnout design těch rukavic, nebo které se vám líbí? Tady tenhle ten model jsme si navrhli nějak skoro sami. A jsem rád, že nám kluci z BU1 vyšli vstříc a my jsme velice spokojeni tady tou spoluprací, co s nima máme, a doufáme, že udělají ještě větší díru do světa, než udělali, protože opravdu za posledních několik pár let jsem asi v lepších rukavicích nehrál. Já nevím, co k tomu povedat, jako už to, že je to česká značka, fakt kvalita těch rukavic je výborná. V těchto černých silách ještě nechytal, znamená to teda, že při nejbližším zápase, to znamená v sobotu v Liberci, by se v nich mohl ukázat? No, jestli budu chytat, tak asi jo, ale já hlavně doufám, že se nám ten zápas povede, a říkám, nejde ani tak o ty nuly, ale prostě, aby to mužstvo cítilo, že se na toho brankáře může spolehnout, ať už na mě nebo na Braňa, a já doufám, že zrovna tady ten model nám přinese štěstí. A poslední nějaký vzkaz máte pro brankáře, kteří třeba váhají a chtěli by třeba tady tuhle značku zkusit? Tak za zkoušku nikdo určitě nic nedá a my nechceme tady povídat a vychvalovat ty rukavice, prostě ať se každý zkusí sám a potom se rozhodne. Já jsem je taky zkusil a říkám, zůstal jsem u nich.